A kdyby pan premiér byl jak v té pohádce Pinokio, co mu dorůstá nos vždycky, když zalže a my mu ho uřezávali, tak už mi rodiče v Janově mají na celou zimu čím topit. Že už dnes, v roce 2020, sleva na daní je 130 miliard. A pan Ferjenčík navyšuje tu slevu na 135 miliard. Ano? Bez nějakého limitu. Premiér míchá jabka s hruškami. Sleva, kterou si uplatňují všichni daňoví poplatníci, je v tuto chvíli cca 130 miliard korun. Neznamená to však, že by dopad pozměňovacího návrhu kolegy Ferenčíka byl 138 miliard, jeho daňový dopad je 35 miliard korun. Můj návrh slevy a snížení daní na 15% je na 2 roky? A návrh pana premiéra není však na 2 roky. Toto není v zákoně nijak ošetřeno. Jediná zmínka o tom, že platnost této daňové výjimky je na 2 roky, je pouze v důvodové zprávě a to není nijak právně závazné. A pokud dneska vidíme, a je mi to velice líto, že někteří hejtmani dělají politiku a křičí, že dostanou míň peněz. Já myslím, že jsem xkrát, a můžu to znovu zopakovat, kolik naše vláda dala navíc krajům, a k tomu se ještě dostanu. A to, co pan premiér však zamlčuje, je dopad jeho návrhu do veřejných rozpočtů. A dopad na státní rozpočet bude 56,2 miliard korun. Dopad pro obce je 21,4 miliard korun. A dopad na kraje je 7,6 miliardy korun. Suma sumárum zhruba 88 miliard korun. U ty slevy se nezohledňuje vůbec majetek. Takže nějaký miliardář klidně může dostat slevu, který má velké majetky. Nikdo to neskoumá. Srovnávat slevu na poplatníka s dopady na miliardáře je docela výsměch. Zkusme se zamyslet nad tím, jaký bude mít dopad zvýšení ročního příjmu od 9300 korun na člověka s příjmem 1 milion korun měsíčně a jaký dopad to bude mít pro člověka, který má 25 tisíc korun měsíčně. O neserióznosti návrhu pana Ferjenčíka a podivnému hlasování sněmovny svědčí to, že pan Ferjenčík navrhl 2 částky na zvýšení ty základní slevy na poplatníka. A nejdřív navrhl 27 tisíc, to je dopad do rozpočtu všech 8,3 miliardy, to nebylo schváleno. A potom navrhl 34 tisíc, totální nesmysl, a to prošlo, 34,9 miliardy. Kolega Ferenčík navrhoval více variant slev na poplatníka. Hlasovalo se však pouze o té první, která prošla, o všech dalších už se nehlasovalo. Já jsem xkrát zdůvodňoval, o kolik kraje dostali víc peněz. Jestli to vezmeme v roce 2013, ještě za vlády pravice, dostali příjmy 138 miliard a minulý rok 238 miliard. A to je každý rok. To je 100 miliard navíc. Podobně to mají obce, kterým jsme zvýšili o 104 miliardy příjmy. Kraje a obce měly nárůst příjmů v minulých letech. Nebylo to však zásluhou hnutí ANO, nýbrž díky dobrému výkonu naší ekonomiky. A tudíž na základě rozpočtového určení daní získaly samosprávy více finančních prostředků, než samozřejmě v době krize v roce 2008. Kdyby pan premiér byl jak v té pohádce Pinokio, co mu dorůstá nos vždycky, když zalže a my mu ho uřezávali, tak už mi rodiče v Janově mají na celou zimu čím topit.